Kbelský centrální park po letní pauze opět ožil. V sobotu 20. září se zde lidé sešli na už tradiční kbelské posvícení, které se neslo ve staročeském duchu. Dneska se přeneseme z 19. století do 20. a potom zakončíme v 21. století beerbandem a Strings Ladies, kde a ohňostrojem, takže do 22. tady budeme juchat a možná i dál. Každopádně dnešní posvícení je v duchu staročeském, takže si tady povídáme o tom, jak se žilo našim spíš prababičkám a praprababičkám, jaké to bylo, když ještě museli bělit prádlo, prát na valše. Lidé si na posvícení mohli vyzkoušet, jak se dříve krájelo a šlapalo zelí, jak plést vánočku a viděli i tradiční paličkování. O tom ale podrobně v jiné reportáži. Na pódiu celý den probíhal živý program s ukázkami tradičních tanců. Poznávali se také předměty, které naše prababičky a pradědové běžně používali a my už je téměř neznáme. Zkrátka nepřišly ani děti, které soutěžily v přetahování lanem, hledání dušiček ve vodníkově hrníčcích, provouzením šípkové růženky nebo třeba slalomu s kolečkem. To je na tomto úžasný, že tady to funguje. Zbyněk sám vidí, jak to tady jede, dětské hry, a už se do toho ani nemusí dávat příliš energie, protože to know-how už máme. Zbyněk. Jo, já bych tomu chtěl dodat, že objíždím denně několik městských částí a málo kde vidím takový komunitní sepětí, to, jak ty lidi prostě fungují pohromadě a navíc i jak jsou na to zvyklí. Zlatým hřebem odpoledne bylo vystoupení sester Havelkových, které ze svého repertoáru zaspívaly tramské, ale i anglické písně ze 30. let. Zpívej si do kroku. Zároveň mě překvapilo, jak moc se kbely v posledních letech změnily. My jsme sestry Havelkovy a my tady hrajeme na posvícení a hrajeme tu velmi rádi, protože jsme si do dnešní doby mysleli, že kbely jsou jenom ta dlouhá ulice a letiště a zjistili jsme, že je to krásná obec. A já, ani jedna z nás tady nikdy nebyla, je to ostuda, ale teď sem budeme jezdit do parku a budeme tady relaxovat. Celé posvícení probíhalo plynule, ale jednu věc organizátoři ovlivnit nemohli, a to bylo počasí. Právě když se hrála pohádka pro děti, přišel přívalový déšť, který program přerušil. Tak teďka tady proběhla taková trošku menší povodeň, taková apokalypsa. Samozřejmě, že zvukařům navrhli všechny kabely, navrhla elektrika, začaly padat jističe. Z bezpečnostních důvodů to prohlížejí, dávají dokupy, ale vypadá to, že do půl hodinky by mohl program pokračovat. Na celém kbelském posvícení se našel pouze jediný účastník, který měl z nenadálého deště upřímnou radost. No, celý den jsem na to čekal a nakonec se počasí povedlo. Naštěstí se vodník mohl radovat jen chvíli. Večer vystoupili na pódiu další kapely a celou posvícenskou sobotu uzavřel 10-minutový ohňostroj.